Ale dostali jsme nabudku. A dostali jsme v český lípě. Tam jsme se kryli všim možným. A tam už jsme dostali. Tam zlomili, Kubovi Maličkovi zlomili basu. Mě šedý hlavu. Směl ty stehy a já jsem utek s roztrhaným triku, jsem utek na Fízlánu, která byla kousek nad tím. Ale jak jsem byl rád, že tam byli vůbec. Policajti furt. Spočili. Kluci, otevřte.